Ahoj, já jsem Kstero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. No a tentokrát to bude, jak už asi název, a tam nejlepší povídá další video ze série Farming Simulator, protože tahle ta bitva, tahle ta bitva to bude prostě Farming Simulator, to nešlo nazvat jinak. Tato ta bitva byla zahraná s Vikrsem, což je jedna z mých nejoblíbenějších desítek, mám ten tank hrozně moc rád už jsem moc krát vysvětlil proč, takže tím tady nebudu ztrácet čas. Tahle uh, ta bitva byla zahraná před pár dnama na streamu uh, a nejvtipnější na tom je, že já jsem v podstatě do nějaké jako poslední chvíle nevěděl, že to bude jako nějak takhle obrovská farma. Byl to takový chill stream, spíš jsem si povídal s chatem, uh, na tu hru jsem dal pozor tak z 50%, takže kdo jste ji viděli na streamu, rozhodně napište do komentářů, byl jsem zde, nebo byl jsem na streamu, ať vím, uh, kdo z vás poctivě kouká na streamy. No a rozhodl jsem se, že teda o tady tu bitvičku uh, poframenou na heladě se s váma podělím. Uh, je to teda na heladě ve full 10 matchmakingu a jak už prostě ten matchmaking napovídá, uh, enemy mají prostě strašně moc HPček, mají tady Ekilo, mají tady maboze, mají tady E7, mají tady Kčko. Jenom tyhle tři tanky mají dohromady třeba 12 000 HP, -ček. Uh, Třeba necelých prostě úplně hrozně moc, plus do toho to fávo uh, Shitbarna, baťák je tady hrozně moc damage na farmení. No a jelikož já jsem prostě vykresl tank s největším dohledem, tak uh, na heladě prostě se dělá s vykreslem to, že spotnete v podstatě letím, co teď dělám, v podstatě spotnete celou mapu. Uh, když se dostanete sem do téhle pozice, tak spotnete případně tadyhle cross, spotnete tadyhle cross, můžete spotnout tady tank, můžete spotnout tady TDčko. Je prostě tím, že máte dohled a ta mapa je udělaná tak hrozně debilně, že se fakt spotnete úplně ode úplně na všechno. Tak vidíte, jako já jsem si tady spotul ty německé heviny, které se sotva tady vyškrábaly z báze. Prostě po půl minutě už tady Estovka, která je Bajdo Estoková, dostává rány. A je to o to zajímavější, že právě že takováhle bitva se stala na Heladě, což je jinak mapa, kterou fakt jako pohrdám a je to úplně hrozný. z nějakého důvodu tady na ní mám docela pěkný hry, vys Loni, bitva se Super Conquerorem, pokud na to nezapomenu, tak se pokusím dát tam někam do rohu kartu, kdo neviděl, rozhodně se na to podívejte, moje nejlepší bitva roku 2020. Ale zpátky už tady k té bitvě, no našel jsem tady kadiboudu, takže teďka bez problému jít tady farmím. On má bohužel spoliner, takže sice to hečko byl vykřičníček, ale mohlo to být, mohlo to být. Uh, 550, bylo to jenom 440. To bude hrozně votrav, až bude mít uh, tu proti třepinu v na grilla. To prostě nebudete moc farmit grily, borsigy a wafle hečkama, tak strašně easily. Uh, tady Baťák, dostal pravděpodobně teďka blindshot, ale nejsem se tím vůbec jistý, možná ta rána netrefila. A opět Šidbarna mi absolutně nevinuje pozornost. A v, takže v tuhleto chvíli uh, já tady ještě čekám, jestli tady se neobjeví nějaký demič, uh, zatím to teda nevypadá. Už mám 2400 damage za minutu a půl, Šidbarno uh, umřela a já jsem si teďka řekl, OK, uh, je čas tady zmátit tu i sedmičku. Takže jsem začal na is sedmičku, nám umírá EVB, ale já tady teďka čekám, jestli se tam nepíkne to káčko, což se. Což se stalo, nebyl jsem hýta, poslal jsem moránu do Vany. Uh, a tady jsem pak ještě zkoušel jednu, která, která neprojde. Typ jak nevím proč to zkoušel. A vidím, že M60 najíždí na tu E7, tak si říkám, OK, pojedu tam s ním, že jo. Uh, kdyby náhodou prostě. Enemy začínají actually vyhrávat, takže teď musíme tu E7 zmlátit co nejrychleji. A tady mě trošku potopí RNG, -čko, kdy uh, já mám na dvě rány Alfu 700 průměrnou a já ho na ty dvě rány prostě nedám. Takže tadyhle se s ním stíhám ještě točit, treknu si ho, ale bohužel on mi tu ránu stihne dát a tady jsem udělal chybu, měl jsem asi se zkusit obtočit kolem něj. A já mu tady vědu do rány, doufal jsem, že třeba on nestě vystřelit nebo mě mysne. On mi dá vykřičník za 575. Což bylo nepříjemný, ale do, doteď jsem měl full HP, ale zamrzí to. Protože tady je ještě hrozně HP v té bitvě. Prostě vidíte tady Mauze, tenhle ten Maus to hrál hrozně špatně. A prostě Maus, pokud, pokud hrajete špatně Mauze, tak se prostě pojízdných 3000 potažmo 3180 HPček. Vy prostě tady ten mouse. Nějak, jako, jako, nějaký uhlování ho absolutně nezajímá. Takže já prostě nahýtěnej uh, ho tady budu plácat, teďka mi pro změnu absolutně přestavená pozornost, takže já ho střílím do míst, kde má vanu. No a teďka jsem se rozhodl, že se sem drápe to káčko a já tady nechci být, pokud to káčko na mě rašne. Uh, takže můj plán byl teďka takový zrotovat, zabít si toho baťáka, to ekilo a pak si nějak do farmy ty heviny. Uh, baťák teďka umírá, no a já se dostávám teďka do této pozice. Teďka mě ten mouse bounce nul, prostě ten mouse byl úplně strašně zoufalý. Já mu dávám další ránu, už mám 5200 a furt je tady strašně moc HPček. A tady v tuhletu chvíli jsem se na tom streamu teprve uvědomil, že můžu mít jako fakt dobrou hru, protože jsem celou dobu nějak jsme řešili, myslím si, že nějaký COVID opatření, s čitem na streamu a fakt jsem jako nevěnoval tý hře pozornost. No a teď jsem si všiml, že tady prostě jako je ještě nějakých, nevím, 3300 hápek a já už mám 5000. Tak jsem si řekl, že prostě jedu, fuck it. Uh, tady se mi povedlo bejtnout to káčko, bohužel jsem uh, tu ránu failnul taky, takže teď jsem si řekl, OK, nechám si dát od toho mauze, fuck it, to je jedno. Káčko nabíjí hrozně dlouho. Uh, takže tady se mi podařilo ještě oplnit toho mauze, který byl fakt úplně zoufale špatný. Teď se schovám před tím káčkem za toho mauze samozřejmě, on teď ještě nějakou dobu nabíjí, ale můžu si klidně nechat dát ránu, ale díky pohyblivosti, který má Vickers, tak se mi po podaří prostě furt točit a teď teď jsem už prostě nechal mauze mauzem a jel jsem si pro ten damage, už mám 6600 a tam jsem mohl zkoušet asi ránu trošku dřív, uh, možná bych třeba stihl ještě ránu navíc, ale uh to káčko dalo tomu enemy káčku ještě teda hit. Takže jsem přišel ještě o nějaký demi, tak jsem si řekl, fuck it, zabiju si to mauze, nezabiju si mauze, uh, tak jsem si ještě stihl zabít to káčko. Takže na nakonec toho je absolutně uh, nula jako vydřených, nebo jako chápete, a to bylo tak hrozně easy 7300 damage. Uh, já jsem prostě musel tady to video uh, vydat a zařadit do právě do té Farming Simulator série, protože či to musíte uznat sami v komentářích, že to, to bylo tak hrozně jednoduché. Samozřejmě MK jako High Caliber, protože jsem měl docela hodně velký damage, 7300. Uh, ten tým celkově nehrál úplně špatně, hráli jsem takhle tady tři, pak ten Super Conqueror, něco málo mě, Fávo, to prodalo, velmi špatný hráč, ale bylo to samozřejmě hlavně daný tím, že prostě oni měli strašně moc hápeček a hráli to hrozně špatně. Jako můj skill tady v tom hrál naprosto mizivou roli. Takže to je nutno brát nevědomí. 26-24-23 Efektivka, krásných 18 asist, takže 18 asist a jo. Farming Simulator, nevím kolikátý číslo, ale uh, pojmenovaný to bude správně uh, s Vikesem. Uh, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete váš názor tady na tuhle bitvu, případně jestli jste taky někdy měli s nějakým tankem jako takovouhle farmu. Podívejte se o tom se mnou do komentářů. Uh, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, like nezapomeňte odebírat můj kanál. Uh, už se blížíme 6000. Takže pravděpodobně třeba, i jakož tohleto video vyjde v pátek, tak možná už dneska nebo zítra dáme 6000. tisíc. Takže tam rozhodně smešujte ten, uh, ten subscribe button speciál za 6 tisíc, už mám pro vás připravený. Ty jsem si by the way iPad tady před sebou. Nevadí. Tak jo, nezapomeňte sledovat mě na sociálních sítích, nebo na Instagramu a joinout join můj komunitní Discord, kde já vás už skoro 800, za moc děkuju. Ještě děkuji memberům za podporu tady to kanál finančně, moc krát děkuju, guys. Kdybyste i někdo další chtěli podpořit a odemknout si zajímavý bonusy na kanále, tak taky navštívte popis videa. Je tam odkaz na členství, který mi moc pomůže a vy budete mít cool výhody od znáček uh, předménem moje vlastní emoty, kterých už je teďka nějakých 16 tady a tak. Tak jo, díky moc, mějte se a u nějakého dalšího videa nebo streamu se zase vidíme. Ahoj.